Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu takovou jednoduchou brašnu přes rameno. Pokud potřebujete vyrazit do města a nechcete sebou tahat velký batoh s vybavením, tak brašnu, která nepoutá tolik pozornosti, není v žádném military stylu, jako jsou 5.11 brašničky nebo Expedition. Je to prostě jednoduchá brašna, do které se vejdou základní věci, které člověk potřebuje ve městě nebo chce mít ve městě. Dá se tam samozřejmě nacpat cokoliv. Já tam nosím takovej základní vybavení a teď vám ukážu, jak je velká, co umí, co se do ní vejde. Ta brašnička není moc velká. Ten rozměr, který je ideální na to, aby pobral nějakou menší lahev, třeba litrovou Nalgenu s pitím, plus dokumenty, klíče, telefon a tak. A nebo se do toho vejde knížka. Vejde se do toho i zbraň, ale na zbraně jsou samozřejmě jiný, trošku lepší pouzdra. Brašna může sloužit i jako sumka, jen tak do ruky nebo do většího batohu. Můžete ji samozřejmě díky průvlekům hodit na opasek. Ty průvleky jsou vyřešen tak, že dole je suchý zip, takže rozepnete a můžete si tady na té mřížce udělat průvlek, jak chcete velký nebo jak potřebujete. Taky to můžete připnout na jakýkoliv batoh, který má molevazbu, ty rozteče jsou stejný. A nebo, jak jsem to měl já, díky popruhu, který se dá ještě zvlášť dokoupit, se z toho dá udělat brašna přes rameno. Je tady velký madlo právě proto, že můžete tu brašnu nést jenom v ruce, pokud potřebujete někam dojít a cestujete třeba autem. Jsou tam voděodolné zipy, materiál je voskovaný, ale pozor, není to úplně nepromokavý, vydrží to nějaký čas, ale 100% nepromokavý to není. Tahle menší kapsička se rozepíná takhle na šířku, velikost té kapsy je taková, ale prakticky využijete vlastně jenom ten spodek. Já tu mám třeba Firesteel, malý nožík a tak. Velká část té brašny se rozepíná tímhletím zipem, je to schválně jenom do 3/4 rozepínací, aby z toho ty věci nevypadaly. Ta výbava je samozřejmě různá, je to na každém, co si tam kdo dá. Já tam mám tušku, když potřebuji něco psát. Mám tady tašku nebo kapsu na vizitky, karty, peníze, papírový. Pak tu mám velký takovejhle jakoby zápisník s dalšíma úložnýma prostorama, právě třeba na zbroják a papíry od zbraní, plus nějaký tušky, vizitky se tam vejdou a tak. Mám tu svítilnu, mám tu náhradní šuplík a mám tu zbraň. Kdo nepotřebuje tyhle ty věci, samozřejmě může si vybavit tím, co potřebuje. Já tam pro názornou ukázku mám tady železo, ale nenosím ho každý den. Když se podíváte na ten hlavní, na to hlavní obsah té kapsy, tak je tady celkem to prostorný. Je tady zhruba šířka 5 cm, takže si dovedete představit, co se do toho vejde. Rozměry potom budou v popisu videa. Jsou tu dva šuplíčky právě na karty, drobáky. Můžete tam zasunout švýcarák a nebo nějaký multifunkční nůž. Na druhé straně potom je kapsa rozdělená na takovouhle přihrádkou. To můžete zavřít, pokud byste chtěli, aby tam byly nějaké drobnosti, které by nevypadly. Když nosím menší zbraň, šupnu ji sem. Když nosím větší zbraň, šupnu ji sem. Není to úplně určen na nošení zbraně, ale nouzově se tam nechá přenést. Tady ještě jsou takovýhle gumový pružidla, takže můžete tam si pojistit ten obsah, aby nelítal, neplandal. Celkově ta brašnička je dělaná tak, aby nepůsobila agresivně. Proto jsou zvoleny i ty materiály tak, aby to prostě nebylo nápadné, co v tom člověk nese a aby nebudil pozornost. Je to taková, tomu říkáme buzitaška, takže taková buzitaštička, buškrafťáka. Taška je jednoduchá, dá se jednoduše čistit díky tomu voskovanému, tak se nechá vyčistit jednoduše, dá se to i vyprat, ale s tím praním pozor, protože agresivně potom to působí, ty prášky a tak, tady na ty pogumované zipy, ale nějaký čas to určitě vydrží. Nebudete tu kapsu prát určitě každý týden. Takže tahle ta brašnička určená spíš do města, ale ani v přírodě se neztratí, celkem prostorná.
ještě vzadu potom budou fotky, tak se můžete podívat na to, jak vypadá. Dá se nosit buď připnutá na opasku, připnutá na batohu, v ruce, anebo díky popruhu a těmhletěm kovovým D-kroužkům přes rameno. Takže to je takový univerzální kapsa z naší dílny.